Zdravím všechny naše diváky našeho pořadu Toulání po Česku. Ti, co nás pravidelně sledují, určitě vědí, že každý týden přinášíme různé typy na výlety po České republice. Tentokrát mám pro vás jednu špatnou a jednu dobrou zprávu. Špatnou zprávou je to, že jsem po úrazu kolene a můj aktuální zdravotní stav neumožňuje další natáčení. Abyste ale nepřišli o svůj pořad, rozhodli jsme se, že po dobu mojí rekonvalescence budeme natáčet tzv. Edukační díly, kde se budeme věnovat tématům, na které při našich výletech nemáme čas a které se našeho pořadu napřímo týkají. Toto řešení ale není konečné. Další výlety budeme natáčet, až to bude trošku možné. Samozřejmostí je i to, že aktuálně pozastavujeme stávající číslování dílů a tyto speciální díly budou mít vlastní číslování s označením EDU. Až se budou vydávat díly z výletu, v číslování budeme dál pokračovat. Dnes něco řekneme o záležitosti, se kterou se potkáváme téměř na každém z našich výletů, a to jsou turistická značení. Češi jsou vášniví cestovatelé od nepaměti. Není proto žádné překvapení, že Česká republika se pyšní nejhustší sítí turistických tras na světě. Dokonce jsme i v tomto oboru světoví, že se od nás učí i jiné země. Abychom pochopili, kde tato myšlenka vznikla, musíme se vrátit už do doby Rakouska-Uherska. V druhé polovině 19. století vzniká spousta regionálních spolků zabývajících se turistikou, ale až 11. června roku 1888 v Praze v Malém sále Měšťanské besedy z iniciativy nadšenců v čele s doktorem Vilémem Kurcem starším, doktorem Františkem Číškem a architektem Vratislavem Pasovským vzniká celonárodní organizace Klub českých turistů. Za předsedu si ustavující směs nové turistické organizace zvolil známého cestovatele Vojtěcha Náprstka. Ten ale ve své funkci zůstal pouze do ledna roku 1889. Měl řadu dalších zájmů, funkcí a povinností a tak svoji funkci předsedy zkrátka nestíhal. Druhým klubovým předsedou byl zvolen v lednu roku 1889 Jaroslav Zdeněk, třetím předsedou byl od roku 1890 Vratislav Pasovský a zůstal jim po dobu 25 let. V lednu roku 1889 vychází první číslo časopisu Turistů. Dnes tento časopis znáte pod názvem Turista. První značená turistická trasa vznikla 11. května roku 1889 a spojila Štětovice a Svatojánské proudy. Měla kolem 7 kilometrů. Dnes je tato trasa částečně obnovena v délce zhruba 2 kilometrů, protože zbytek původní trasy je dnes díky přehradě pod vodou. Ze začátku byly trasy označovány pouze červenou barvou, až později k červené přibyly další barvy, a to modrá, zelená a žlutá. Po vzniku samostatného Československa se připojením slovenských turistů organizace změnila na Klub československých turistů, rozšířila svoji činnost a stala se masovou zájmovou organizací. Po převzetí moci v Československu komunisty v únoru 1948 byl Klub českých turistů zrušen, rozpuštěn, jeho majetek byl znárodněn a veškerou činnost postupně převzal Československý svaz tělesné výchovy. Obnoven byl až po sametové revoluci roku 1989. Po roce 1990 znovu obnovený klub usiloval o vrácení svého majetku, ale ne všude byl úspěšný. Dnes klub funguje stále a jeho hlavní náplň je právě starost o turistická značení. Ty dělíme na pěší, cyklistické, lyžařské, jezdecké a vozíčkářské. Pěší trasy jsou značeny pásovými značkami, které se skládají ze 3 vodorovných pásů. Prostřední pás, který určuje barvu značené trasy, je červený, modrý, zelený nebo žlutý. Oba krajní pásy jsou bílé a mají za úkol značku ještě více zviditelnit. Pásová značka tedy tvoří čtverec o rozměrech 10x10 cm. Každá barva určuje význam trasy, nikoliv její náročnost. Červená značí hřebenové a dálkové trasy, páteřní síť napříč regiony. Modrá to jsou významnější regionální trasy, často spojují města, nádraží nebo zajímavosti. Zelená jsou místní trasy, které vedou k památkám, vyhlídkám či jiným cílům. A žluté trasy jsou spojovací. Ty spojují některé z dalších již vyjmenovaných tras.
Všechny barvy jsou rovnocenné z hlediska náročnosti, takže červená může jít klidně po rovince, zatímco žlutá může jít do strmého kopce. Důležitý je terén, nikoliv barva. Pokud cestou vede několik turistických tras, využívá se tzv. Souběžných značek. V této jedné značce je právě souběh těchto několika turistických tras. Jejich barevné pořadí je přesně dáno a není možné ho měnit. Pokud je nutné některou trasu ostře odbočit, využívají se tzv. Odbočovací značky. Na trasách se potkáváme s takzvanými rozcestníky, také se jim říká turistické informační místo, zkráceně TIM. Na nich najdete název místa, nadmořskou výšku a samozřejmě směrovky s názvem cílového bodu, vzdáleností a barvou trasy. V České republice se vzdálenost označuje v kilometrech, ale pozor, například na Slovensku je to časem. Kromě pásových značek existují i další symboly. Symbol označující odbočku k vrcholu či vyhlídce, odbočku ke zřícení hradu či jiného objektu, odbočku ke studánce nebo k pramenu a odbočku k jinému zajímavému místu. Pokud někde turistická trasa končí, je konec vždy označen ukončovací značkou v té dané barvy trasy. Někde se můžete na rozcestnících potkat s označením písmene E. To jsou evropské dálkové trasy. Aktuálně Českou republikou vedou 4 evropské dálkové trasy, a to E3, E6, E8 a E10. V přírodě se také můžete potkat i se značením naučných stezek. V menších lokalitách, například ve městech, se můžete setkat i s takzvaným místním značením. Cyklistická značení jsou dvojího druhu. Pásové značení nebo také terénní je velice podobné jako značení u pěších tras, jsou tam ale dva podstatné rozdíly. Horní a dolní zvýrazující pruh je žlutý a místo žluté trasy se používá trasa bílá. Také je značka větší, má totiž 14×14 cm, aby byla více vidět. Několik let je již standardem, že cyklotrasy jsou značené žlutými tabulkami se symbolem kola. Jedná se o tzv. Silniční značení. Tyto tabulky jsou srozumitelnější a hlavně nabízí více možností orientace než značení pásové, například různými návěstími. Tabulky také obsahují číselné označení cyklotrasy. Značení lyžařských tras se v podstatě neliší od značení tras pěších. Používá se stejných druhů značek, stejné tabulky i směrovky, zachovávají se i jejich rozměry. Odlišná je pouze barva krajních pásů značek, která je oranžová. Vnitřní pás pak může být červený, modrý, zelený nebo bílý. Lyžařské směrovky mají podkladovou barvu také oranžovou. Jezdecké značení, tzv. Hypotrasy, byly vytvořeny po roce 2000 na základě požadavků různých jezdeckých sdružení a slouží jednak pro dálkové putování po území celé České republiky, tak i pro krátké výjížďky v okolí jezdeckých stanic. Značka pro dálkové jezdecké trasy je tvořena bílým čtvercem velikosti pěší značky, to znamená 10×10 cm, s barevným kruhem uprostřed ve stejných odstínech, které jsou u vedoucích barev pěších značek. Značky pro krátké výjížďky v okolí jezdeckých stanic jsou značeny touto turistickou značkou. V roce 2009 se Klub českých turistů ve spolupráci se Sdružením vozíčkářů rozhodl vyznačit vozíčkářské trasy, které slouží k bezpečnému a spolehlivému pohybu tělesně postižených občanů na jejich vozíčcích s ručním či elektrickým pohonem. Byla stanovena 3stupňová obtížnost tras. Modré trasy jsou nejsnadnější, červené obtížnější a černé nejobtížnější. V terénu je obtížnost trasy vyznačena barvou symbolu vozíčkáře v hrotu směrovky. Pro vozíčkářské trasy se volí cesty s pevným povrchem a malým převýšením, které umožňují bezpečný průjezd na invalidních vozících a zřizují je ve spolupráci s příslušnou organizací vozíčkářů. Vozíčkářské trasy se značí pouze směrovkami, které se umísťují zejména na rozcestích, aby ukazovaly další směr trasy. Směrovky mají text Vozíčkářská trasa Klubu českých turistů a v hrotu symbol vozíčkáře v barvě obtížnosti trasy.
Na informačních místech se používají stejné směrovky jako pro pěší a jezdecké trasy, pouze v hrotu je symbol vozíčkáře v příslušné barvě obtížnosti. Co dělat, když při vašem výletování najdete chybu v turistickém značení? Problém je snadno řešitelný. Stačí si otevřít webové stránky www.turistickéznacení.cz, kde najdete formulář, do kterého závadu nahlásíte. Do hlášení je možné přidat i fotku. Veškeré trasy najdete v mapových podkladech Klubu českých turistů nebo také na mapy.cz nebo také nově na mapy.com. No a to je z dnešního dílu vše. Děkujeme, že jste nás sledovali, že jste vydrželi až do konce. Nezapomeňte, že za týden se zase uvidíme. Mějte se krásně a nashledanou.